repoviny. Kazma, Bruno, raní Mejda na Fine Radio. Je nám jasný, že spousta z vás je v práci naštvaných, nebaví vás to, ale myslím si, že je jasný. Být v práci každý den je těžký, ale vyděláš na benzín a nemusíš chodit pěšky. Takže pozitiva práce, to jsou prachy. A prachy to je zábava, takže žádný strachy. 8 hodin doklepeš jak nic a pak domů. Zvedneš telefon a voláš někomu, kdo by s tebou vyrazil po šichtě do klubu. Tam pomlouváte šéfovo pro řízlou hubu. A jasný, ráno musíš do práce znova, ale jak jsem viděl v TV, myslím, že to byla Nova. Bob a Bobek říkali tam, že práce šlechtí, tak vezmi náčiní, kašli na ulomenej nechtí. Bez práce nejsou koláče, to je fakt. A ještě než se přiblíží můj poslední tak, no tak zařvěte, v práci to přežijem. A my dva budem strašně rádi, když to bude s Fajn rádi. No jo, Bruno, ale není to jen o penězích. Chodí do práce každý den. Tohle tě musí bavit, brácho. Tomu ver. Den co den chodíš do práce jako chlap, strávíš tam půl života, je to tak, smířit se s tím musí každý život jeho dřina. Není to ale pravidlo, může to být dřina. Proto zaříď si to tak, abys dělal co tě baví. Seš pan svýho osudu, nikdo tě nezastaví. Ať vybereš si cokoliv, hlavně ať to naplní. Nemyslím jenom peněženku, ale i to vědomí. Vědomí, že co dělá, má nějaký smysl. Dělat to jen pro prachy je fakt pěkný nesmysl. Spousta z vás to tak má, práce je nebaví. Všechno je to o tom, jak se k tomu postaví. Kdykoliv to může změnit, je to jenom na tobě. Život je tvoje volba, rozhodni se svobodně. A pokud máš pocit, že už tě to nebaví, že zas ráno vstáváš do tý fachy smradlavý, nečekej ani minutu a vyboni se na to. Hledej pocit naplní, věř mi, stojí za to. Ranní repoviny. Každý všední den v raním Mejdanu na Fajn Rádiu.